Osprey myslí i na dálkové běžkyně. Vesta střední velikosti pojme vše důležité pro váš výběh. Díky integrované kapse na vodní vak a dvěma 500 ml lahvím Soft Flask s pítkem a prodlužovací trubičkou, které perfektně sednou do bočních strečových mesh kapes, nezůstanete na suchu. Další věci schováte do několika kapes z materiálu Power Mesh. Větrovka se vejde do přední strečové kompresní kapsy a klíče od bytu pohlídá integrovaná karabinka. Pomocí dvou nastavitelných a odnímatelných hrudních popruhů vše přitáhnete k tělu a můžete vyrazit. Až vám začnou po cestě překážet hůlky, můžete je i za běhu k batohu přichytit díky systému Stow on the Go. Nočním běžkyním se bude hodit poutko na LED světlo a reflexní prvky.